Hledáte prostor pro novou kancelář? Sháníte sklad na své zboží? Chcete pořádat školení? Cranium Fundy se zabývá pronájmem a správou vlastních komerčních i nekomerčních prostor v Plzni. Všechny naše budovy se nachází v atraktivní lokalitě s dobrou dostupností městskou hromadnou dopravou i autem. Součástí areálu je hlídané parkoviště. V každém prostoru najdete sociální zařízení, kuchyňku a rozvody datových sítí. Zakládáme si na ekologii, třídíme odpad a recyklujeme. Elektrickou energii získáváme z velké části vlastní díky fotovoltaikám na střechách našich budov. Naše kanceláře jsou plně bezbariérové a do každé budovy se vaši klienti dostanou s invalidním vozíkem i kočárkem. Součástí objektu Business Parku je i bistro, do kterého mohou vaši zaměstnanci chodit na obědy. Pokud máte v plánu pořádat školení, akci či setkání, nabízíme k pronájmu funkčně vybavené prostory Educandy Plzeň s kapacitou 100 osob. Každý z těchto prostor je vybaven nejmodernější audiovizuální technikou. Máme 2 sály. Přednáškový se hodí na workshopy, briefingy, představení výrobku, jednání nebo společenské události. Výukový sál je ideální pro školení, semináře a kurzy. Zakládáme si na osobním přístupu a s jakýmkoliv požadavkem vám vyjdeme maximálně vstříc.